Čau lidi, já jsem Ežen a vítejte u mého dalšího videa. A co se děje? No to, že dlouho nevychází videa. Mám k tomu jeden prostě praktický důvod, a to natáčecí program. Určitě víte, že poprvé jsem natáčel přes, nebo kdo to neví, tak ATube Chatter, který je tady rovnou, tady to. A to už mě přestalo bavit a chtěl jsem jiný. Camtasia Studio 8, to byl ten druhý. A Camtasia Studio 8 je na 30 dní o zkoušení, takže to my už taky nemám. A je o to, že proč jsou teda vlastně jakoby nejsou videa, takže nemám natáčecí program, ale teď jsem zkusil jeden program vlastně, přes který teď natáčím, takže nevím, jak to bude, zkusím ho ještě teď přestutem, ale pak bych se chtěl omluvit, že dlouho nevychází videa a to je kvůli tomu, jak jsem řekl, že nemám prostě natáčecí program a no prostě třeba ten ATube Chatter ten sice mám. Pardon, ten ATube Chatter ten sice mám, ale no, lagy jsou přesně a Camtasia Studio 8 už nemám, že tam si musíte koupit klíč. Na tuto programu si myslím, že taky, ale nevím, no, ale no, doufám, že zítra bude video, ale chtěl bych vám to pak vynahradit speciálem a to vlastně i tím, vám to pak někde vynahradit, doufám, že chci plánovat, že video by mělo být každý druhý den, takže doufám, že to dobře vyjde a že to nebude nějak moc jakože zlobit. Takže to by bylo všechno k tomu informačnímu videu, že bych se fakt moc omluvit a nerušte odběr za to, že nejsou videa, byl bych nerad, kdybyste zrušili hned třeba někdo odběr, že nejsou videa, no k tomu fakt ten důvod a i kdyby teď byla hnusná kvalita v tom natáčecím programu, tak stejně alespoň tuto video, abyste věděli, co se děje a toto by bylo doopravdy všem a asi u dalšího videa, to nevím, kdy vyjde, doufám, že co prostě nejdřív. Já takhle, nejdřív. Takže to by fakt bylo vše. Doufám, že se vám toto video líbilo, i když na něm nebylo jako nic moc k lajku. Ale nezapomeňte teda dát like, napište komentář přes co byste mi vy, nebo byste mi vy doporučili to natáčení. To by bylo všechno a u dalšího videa čus.